Takže čus, Lejčáko, jdu už já. Dneska to bude zase ze hry H1Z1. Hráme zase Battle Royale, protože jsem ještě nemám pořád. Rád jsem si ještě říkal, že ten offline radši se toho ještě budem pouštět, protože já tu hru jak moc pořád neumím. A tam si už musíš kratit sám věci a tak to je všechno takový hektický, takže jsem si řekl, že budem hrát ten Battle Royale. A taky offline novky bych zase hrál ten Rust, ale po Rustu a po všem už budeme kecat. Někdy jindy a ty kondeme už se děláváme, jsme v sektoru F4, takže jsem se ještě nespawnul, ale nevidím ještě, tady je vůbec nic není, ale kolem nás. Mrkejte, hele, tamhle, no, tam budou úplně všichni, že jo, no, tak tam letím tam taky, jo. Tak což, jestli umřeme jako první, tak budu našlený. Tak to už má určitě zbraň, že jo, ten, který tam přiletěl. Zkusíme spíš tamhle za něj. Dobrý, přestali jsme dobře. Aha, a on je vstup na druhé straně, já jsem kokot. Už mám vše zbraň, Jo, je po nás. Tak jo, po dlouhých asi třech pokusech jsem zjistil, že jsem nenatáčel a potom se ten natáčel a nevím proč. Ale teď jsem už tady ukazuje FPS, mám 6,5 FPS a vypadá to, že se natáčím, takže jsem v tu chvíli, když jsem nedal moc pozor, tak jsem spadl někam úplně prdele do 7, jo. Já teď tu hru ještě nějak moc neproplujem, jak jste si mohli všimnout, že poslední kill bych řekl, že byl hacker, protože ten jednou vystřelil, myslím, je nějaký headshot one kill. A ještě můžu pouštět ty trolací písničky, takže bych řekl, že ten byl možná trošku za play. A ten první, to jsem byl prostě noob, no. To mi musíte omluvit. Tady to nevědu, veď. Dobré. A už jdu po regulární cestě směrem za vítězstvím do mýho... za mým spasením do kostela, za mým spasením za M4. No, za AKčkem budeme doufat. Uvidíme. Aspoň nějaká pistola by tam mohla být. Běž rychlejš než hře. No, už slyším střelbu. A tady to je vymetený, tyjo, vymetené. Tady zbyly jenom náboje, že jo. Jo, pistole tu je, no. Pokud to jsou vůbec náboje do ní, nevím. Jo, jsou. Aspoň, že tak, vymetení to tu bude, očividně. Pijeme se ještě hore. No, Luka šípy, děkuji. Je to tu vymetené, je to tu úplně vymetený. Hodíme si asi jenom přidej tu přelbu. Já nevím, čemu tady ty spajky, já jsem si vždycky myslel, že jsem nemůžu a pak jsem si užil. Tady někdo musel už být před náma, ale to je chvilička, protože já bych řekl, že jsem tady skoro první jako. Tak. Tady těch skajech jsem nic nenašel, a minul jsem tam i umřel, protože jsem mezi nimi ještě natáčel jednu. Kde jsem umřel prakticky hned, takže jsem to, ani tam, možná jsem to vystřih, možná ne. Kdo ví. Tak. Přebíjej, nechal jsem tam jeden, nechal, viď, no jasný. Jo, aha, já nemůžu, můžu to vzít. Mám ještě místo. Ale já to zase na chvilku vyhodím, protože najdu už snad něco lepšího a tady je ještě víc. 73 lidí, tyjo, my jsme pořád ještě někoho nepotkali, máme jenom debilní brokovnici. Našel jsem aspoň ten military bag, ne? Jo, našel jsem ho. Takže si můžeme vzít aspoň pár víc nábojů. Víc. Prostě víc nábojů si můžeme vzít. Hej, chápek je stejně levý, jako já koukám. A bojí se mě. Jak si myslíš, že ho nevidím? To zabijem. Přísám bohu. Že jo. No. Hey. No. Sorry. Yeah bro, you were so good. Wow. I don't think so, man. Alright, bye. Ty jo, já byl v pohodě, ty jo, já byl se kapu, jak se na nás nemohl trefit, ty vole. Nemohl se prostě nás trefit. A máme AKčko, no, s tím jsem nikdy nikomu nezabil, protože jsem měl asi jen dvakrát v životě. Máme ještě míň málo nábojů k tomu. A to už zase směrem v tom kostelu, aha. Ne, už to je přeskočit. Minule, když jsem to natáčel, tak jsem tady toho zboha nemohl přeskočit. On se to na první pokus, takže jsem už pokročil v té hře. A to AKčko má hezčí textury, prostě hezčí. Má líp udělaný, jak to je M4. Protože je celá černá, na tomhle jde aspoň něco vymyslet. A.
nevím, já jsme se vyvezli do toho baráku, protože ty... Ty nula šance, že by, že už nebyl, že by nebyl vykradený, teda, lootovaný. No, také. Tak jsem se splet, šance tu je. Já vyhodím brokovnici. A náboj do něj určitě nevyhodím, protože bych tady strávil další 3 hodiny. Teď jsou sračkou. No, já už nahoru nepůjdu. Jednu lékárničku máme, budeme doufat, že tam nahoře já nebyla. A jdeme trošku na, ještě na northeast. Tímhle směrem, jo. Kolik nás je? 47, tyjo, hej, to je celkem... Hej, Toxic už by byl do 30 sekund, what? To jsem celkem zaspal, tyjo, to jsem celkem fakt zaspal. Na tom kanálu We Are Not Friendly máme ikon 570 odběratelů, kamaráta má točo video 33 měsíce, takže... Takže to už asi nemá smysl tam vůbec, aby ten někdo komu dával odběr, takže už vám ani nedám ty... To... Ten... Do popisku, ten kanál, protože... Už má cenu, na to rezignoval. Ale těch jsme nazbírali jsme za rok a půl a já mám už teď polovinu toho za 4 měsíce, takže... Vám moc děkuju, no. Je to asi tím, že tenkrát jsem ještě nevěděl, když jsem na začátku co jak dělat, jak se odstříhá. Tak neříkám, že to umím teď, já už jsem trošku asi v tom víc pokročil než na začátku. Tak typuju. Pět. Víš mi dobře. Sám se tomu divím. Když mám s angličtině jedničku, takže bych měl jakž tak šumět. Otevřeš se mi, nebo co, jako co? Jako bůh, že se mi neotevřeš, nebo? Aha, jo, tak to jo. Neotevřeš, co jste zablokovaný dveře. Dobrý, díky, díky. Pijám se ještě po nějaký M4, třeba. Dá lékárničce. M4 už nepotřebuju. Zase je to už taky ne, takže... Rad se odtěle vypadne, ale poběžíme se na svý cestou, tyjo. Já se vezmu do ruky spíš tu M4, tyjo. Kolik jsi se dostal? Jo, to už je ta vylutěná. What the fuck? Jo, odsaď, dobrý. North and East, běžíme. 38 lidí, to a co jsme potkali jenom jednoho jsme zabili, to je tam další. Jsem to zakřik, jo. Aspoň jednou jsme ho trefit museli. Ani seru, ani rezignuju přímo. Já se prostě běžím po svým. Takový výhružný výstřely se nechoď. To jsem právě proved a už na něj kašlu. Ne, to je asi barák, to vlastně auto. Aha. Tak jsem nebyl, no. Já pak buď umřít před v plynu, nebo umřít na ránu, no. Tak co, tak jdeme radši na ránu. Aspoň se trošku zafajtíme. A bojím se, tak on to je blbý, no. Tak je to blbý. Běž rychle, až máme za sebou tu louku. Debilní. Já vždycky killím spíš on, když natáčím. Já jsem pokyl 7 lidí, než jsem umřel. Ale to je, pak je to pokaždý, no, tak co. Vždycky ještě ten něco ukázal, jak se to zrovna nepovede, tak je to vždycky. Se musíš vyrovnat. To jsem se za ten někdo běžel. Proto jsem možná trošku ostražitější. Dobrý. Já se rychle těch stromů a už na to vykašlu. Možná popojím ještě trošku. Tam je někdo? Ne. Já jak mám špatnou tu grafiku, tak někdo myslí cash nebo... Ne, nebo člověk. A tady do, když potkáte člověka na dálku, tak vypadá taková černá tečka, takový ufoun. Takže ani nikdy nevíte, na co koukáte. Jo. Hej, že bych zakempil v karavanu. Nebo ne, já to kempu tady prostě. Já bych nemusel být vidět. Kem tu to tady. Budem koukat na ty karavany, nebo já nevím, jsme v F4. Jsme... Nejsme nějak, jo, jsme v F4. Ach, možná by to ještě trošku víc na nord, no. My jsme jako trošku víc na nordu. Počkáme si tady a uvidíme, kam se to bude zužovat dál, hele. Je mrtvej? Je. Yeah. Já když tak mám ten, když takhle zaměřuju, tak nikdy nevím, kam střílím, jo. Lékárničku, nic jiného nechci. To přesně to on neměl, dobrý. Hej, já ty kempy tady vůbec nejsou špatný, jo. Možná mi za to bude ten někdo hejtit, ale já nevím, jak se ta hra hraje, takže...
Jsme v trojce. Já bych tady zase zakempoval keře, tady nejsou mu zubí keře. Keríky. Tam je barák a tam poběží všichni, že jo. Hele. Jo. Same tactics as me, vole. Ale já vím, že tam se tím keřem, ty čuráku. Nezabil jsem ho, já jsem fakt noob, sorry. Sorry lidi, já jsem noob prostě. V té hře se prostě nedá střílet, přísahám bohu. Podíváme se na něj. V té hře se nedá střílet prostě. Prostě ne. Vyběhneme ho. To ne, těm budeme deskovat, že chcípnem. Hej, seru. Čisté, já se na něj kálim. Já si tam jen tak for fun zamířím ještě. Je tam, hele. Já mu hlavu netrfím, tyjo. Já věřím, že už mu nějaký ví. No, ježiši. Wow, bandits! On ho zabil. What? Wow, jak na něj vyběh, tyjo, tak jsem si počkal na správnou chvíli, pozabíjeli se mezi navzájem a teď ten už měl jenom jedno HPčko, takže jsem v pohodě. Jedno HPčko, byl na jeden hit. Vyberu lékárničky a zase do kempu. Tak ne. Ještě něco mluví. 20 medical kitů. Hovno. A ta libová M4. Díky. Tak, máme pěkně skin na M4, tyjo, líbí se mi. Já nevím, jestli to je dobrý, nebo jestli to je špatný, já nevím, jak to campaign se tady v té hře bere. A tam je člověk, vidíte ho? Je to člověk? Jo, půjdem to už do ruky, debile. Jo. To má smysl. No, kam to dojde, já se, ještě sám to ještě zúží, já nevím. V vodě ne, tyjo. No, do prdele, to je daleko. Musím na severozápad, north and west. North-northwest. Tak se vydáme, běžíme. Tady já bych řekl, tady těch keří bude kempit určitě víc, snad nebudu jedinej, tyjo, abych v tom videu nepadal, kde byl. Snad ne. Jo, ale tam asi někdo převolal lightning strike přímo na místo, kde, kam já právě běžím. Pokud tomu říkám dobře, ty jsi, já nevím, jestli na zavolání nebo co to vlastně je. Nevím. V té hře nejsem tak OP. Jak jste mohli vidět, takže absolutně nevím, co dělám. Nebo to tak horám, tady to tak horám, nice. V horách se schováme za nějaký... Ne, hej, to se mi nelíbí. Tam už někdo bude, já poběžím asi. Spíš jako tady tím směrem, tyjo. Abych se nedostal blízko těm barákům. Tam je auto, v tom autu může být někdo být, jo. To je celkem nebezpečný. Nešlo je na 14 a jsme na hodně malý ploše už celkem. Jsme na F3. Nevím, jestli je dobře nebo špatně. Tady to znělo hodně blízko mě, tady to znělo hodně nebezpečně. Jaká bomba, já nevím, jestli to vidí jako ze zhora, kde ty lidi jsou. Už asi 12. Mám celkem dobrý výhlídky na přežití. Můj skill mi sice to trošku schazuje, ale máme zbraně. Máme lékárničky. Máme všechno. Máme už jako tu pozici, kterou jsme potřebovali. F2, no jo. Pozicu máme. Já už trošku mluvím po slovensku. Po slovensky. Nebo jak to mám říci? Protože... Prepáč. To mám od svých slovanských kamarádů, kteří se mnou hrajou CSGO a smějou se mé řeči. Češko jsem, podle nich. Nevím, proč nás tak Slováci nemají rádi.
Je tady ten díl, tady ten život už je celkem dlouhý, takže já jsem před chvilkou to se vystříhnul, že vám tak on říkám. Vystříhal, měl jsem natočený další dva, kde jsem umřel prakticky hned na začátku a M4 jsme měli asi 4 s nábojema. Ale nějak prostě tak, no, takže hej, tady už je ten dobrý cash, takže já to nekempuju. A takže tak, takže to asi rovnou vynechám. Snad tady to video bude mít nějaký pozdrav, ty jo. Ale snad to jo, tu ještě tak dotočím. Přestříhám asi jenom tady ten hlavní život, kde jsme na 10. pozici, což je pro mě celkem úspěch, ty jo, že hraju solo. A ne s kamarádem, jsme přát na F2, ty jo. Přesně asi tam, kde potřebujem, snad. Tam je ten gas už je celkem nebezpečně blízko, to mě celkem znervózňuje. Se někde blíž, protože tam to už se nehejbe. Takže my se někde musíme jít někde tady, jo. Tady když už také blízko, jste pořád v tom samém areálu, tak už se nemůžete řídit podle toho, kam jdete. Takže spíš on koukáte, jak postupují ty stěny, jo. 19. Pořád tady nikoho nevidíme. To bude stříhání, ty vole, to bude stříhání. Když tady polovinu toho gameplay čumím v keři, hele. Trefil jsem ho, bych řekl, asi tak dvakrát třeba. No a já věřím, že se jim umře, protože tam se potýká s nějakou jiným, já jsem ho celkem pořadil. Pobížíme za ním, ať tady nevypadáme kreténi. Jo, tady. Je mrtvej? What? Ten měl hodně. Ten měl hodně málo. Já se jen pro ty věci nepůjdu, protože jich mám dost. Já vlastně nemám asi moc nábojů, no ale... To je bezpečný sejkom pro to běžet. Když ne, já pro to půjdu. Těch nábojů je fakt málo. Tyjo, já mám 23 životů, to je hodně málo. Já nevím, kde to bylo. Škoda, ten zůstávají ty těla, protože ten pitík jak nenápadný, tam je vlevo ode mě, dobrý. Ten petík je dost nenápadnej, že jo. I tady, jestli to jakom přijde, tak jsem prostě v prdeli, já jsem někde tady, úplně nejblíž. Ten gas je ode mě metr. Kdy ty náboje. Všechno, co potřebuju. Já si ještě vezmu ten granát, jo. A to je helma, tak to nechci. Takže ne. Bych měl vždycky plnou hlavu toho, kam mám hladit granát a nehrál bych, jo. 6. pozice, máme 40 životů. No už nás to nehýluje, jo. A tam je další. Já ho nechám bejt, já mám... nebo i když... Ježiši. V konci mi akorát nehýbe ten chlápek. To zmíně až prdele, jestli nepřemožitelný. Tam je ještě, má ještě koule jezdit autem, jo, ty vole. To bych se vysral. To musí mít ten, musí být low, jak se mě tady ten. Já už nevím, jaký ho byl za tamhle. Nebo ho spíš on pozorovat. Za mnou už někdo být nemůže kvůli tomu gasu. Půjď ho tam neběhne. No jasný. Ne. A jsme mrtví, to já musel kvůli němu doprava a on nás zabil, dej ten. Škoda, tak jsme dostali Mystery Box, skončili jsme na 6. místě. Zabili jsme 4 lidi, takže to pro nás vypadalo jako dost dobře, tyjo. 94 healthů. To mě poser, teď jsem tady vystřelil tolikrát. Jestli to byl vůbec on, nevím no. Škoda, že mi tady ten tady projel a musel jsem kvůli němu doprava, aby mě neviděl no. Pokud se ten Battle Royale líbil, a vůbec by se chtěli jako další gameplay, let's play, pořád nevím rozdíl, pořád jsem úplně debil. Dál, tady z toho 1.1, tak se určitě, hejte. Čuté na to, tak to je hodně vypustěný. Tak určitě nezapomeňte dát like na video, odběr a uvidíme se asi u dalšího videa, asi nejspíš u kompeťáku. Čus.